Kvak! Kvak bude vážně nadšený, až uvidí to překvapení. Protože takovou věc nenajde ani v Bělorusku, natož ve šlapanicích. Až mu ukážu, zač je toho loket ve šlapanici, jak se kluk pořádně posere. A jsem zvědavý, jak zvládne tento trichtýř. Tento trichtýř. Uvidíme za chvíli. Pokud chcete vidět výsledek, nepřepínejte kanál. Adam je schopný vesničan, který si zajisté dá tento trichtýř. Uvidíme, jak to Adam zvládne. Počkejte chvíli, Adam bude na drátě. A za chvíli uvidíme pravdu. Nepřepínejte pořad, Adam se ukáže. Jo, kvaku. Vidíte, Adam už drží svoji pochodeň. Ale Za chvíli nemá- dostane má šťávu. pivo, má pivo. Ano, nalijem, Má máš pivo. zaostřený. To nevadí vůbec. Kámo, udělal jsem to jednou, po druhý už ne. Jak se to za... Ale dělej, tady to protíká. Spálili čaje. To mají do papíru a tam hasu do toho. To bylo super. Jo, ale to byly moc kužby. K jinam, vole. Držím.